Nejlepším hráčem utkání ze strany domácích byl zvolen Zbyněk Štampovský. Já myslím, že to je i trošku takové srdcové. Každopádně si to zasloužil, 2 branky si v utkání vstřelil. A jak jsi ten zápas celkově viděl, Zbyněk? Tak hodně nám pomohlo, že Opava začala vlažně, takže jsme měli dobrý nástup. 3-0. To nás trošku jako ukolebalo a v té druhé třetině jsme se trápili a pak jsme zatli a už jsme to nepustili. No, já se tě jenom tak zeptám. Je to u tebe víceméně normální, že si jdeš dopoledne pinknout 2 zápasy za C-čko, nastřílíš tam pár branek a pak večer tady ještě exceluješ na Ačku? Ne, jednou za 43 let se to může stát. Jednou za 43 let, tak já, když jsi to řekl, tak já prozradím, že ta 40 už je za tebou a že i ve 40 se v Národní lize dají ukazovat lidem, kteří dneska do haly přišli takové věci. My ti děkujeme a ať se ti daří, nebo chceš ještě něco dodat? Jo, dařilo se proto, protože byli výborní spoluhráči, kteří to dávali, takže paráda, jenom ať se klukům daří dál. No a my doufáme, že nás tady ještě přijde zase podpořit na tu halu. Jak herně, nebo fanouškovsky. Přijdu. Tak to jsme rádi, děkujeme. Díky.